Bikuri Man World je hra na PC Engine. Uvidíme, co to je. Je to něco japonského. Z roku 87. Takže já to startuju. Je, to je Wonder Boy. To je dobrý. Akorát, že je to japonský. To je super hra, akorát nevím, jak na PC Engineu. Já musím posunout kameru, abych na to viděl. Asi jo. Ne, já jsem si to. Nevím, co tam bylo, zkusíme tohle. Nejde to pauznout asi. Posunu se. Tak. Obraz tam vidím celý, i když nahoře dole nějaký šedivo zbytečný, to bych mohl taky oříznout. Jenže já mám obráceně tlačítka. I když to takhle přepnu. No, bohužel i takhle. Proč já mám ty nohy takový rozjetý? No, teď už je to dobrý. To je jenom, když to dám navíc tlačítek. Aha. Počkej, co dělá ovladač tady ten? Nic. Možná ani není zapojený. Tady zaťukám. On nezaťukal, on tam rovnou zalez. Tady mi to nabízí nějaký meč, to dostanu, jo, automaticky. Já jsem to nikdy moc nehrál, ale hrozně se mi to vždycky líbilo a na automatech jsem to neuměl a navíc se to tam furt hrálo. Takže tam ne. A už můžu sekat. A mám obráceně tlačítka, no, tak to zase dopadne. No, tady jsou ale těžký bosové, aspoň já je neumím teda. Tady něco je. Tady můžu nakupovat. To mi dá asi nějakou životnost. Já mám málo života, ale. Kolik mám korun? 15. Co když si koupím jenom pivo za 5? To mi to moc nedodalo, teda. Já tam chci ještě jednou. No, dovolí mi to. Tak já si koupím, dáme to pití. No, to mi taky moc nedodalo. Ne? No nic. Ale on se tam objevil znova. Já už se tam nedostanu, abych z něj zase něco ještě vykřesal. Orchante, pojď blíž. Jo, on chodí takhle na různé vzdálenosti. Ještě jednu ránu. Šest peněz, takže já si tady ještě nakoupím. Ale tamhle mi ubývá čas. Já už tam nemůžu. No, na automatu byly ty dveře, když už tam nemůžu, tak byly takový jako zabitý. On mě tady zabíjí teď. No, to je přesně ono. Ne, já si musím předělat to ovládání. To by nešlo. To by takhle nešlo. Jak se to tady předělává? Podívám se do emulátoru, ten nemá žádný menu, takže jsem se nepodívám. Takže tady do tak máme. Ukončení a. Jo, to je takhle. Alt Shift 1. Konfigurace ovládání. Alt Shift 1. Nahoru, dolů, doleva, doprava. Select, ježišmarja. Select, run, mod select, IV, to je jako tlačítko už, jo, nebo co? No tak teď vůbec nevím teda. No tak to je šílený. Tohle se seká. Tohle se skáče, takže to mám furt v obráceně, takže ještě jednou. Alt-Shift 1, tak, select, run, mod select, tak, teď nějaký tlačítka, který to vůbec nepotřebuje, ty si nahodím úplně někam jinam, třetí, tak, druhý tlačítko, jsem to dělal takhle, to bylo nejdřív, a teď to mám v obráceně. Takže druhý bude tohle, první bude tohle, teď nevím, co jsem tam dal. Blbě. Proč je tam moment dvoutlačítkový? Proč tam bylo milion tlačítek, když jsem měl dvoutlačítkový ovladač? No, teď jsem to udělal blbě, no tak co s tím? Tak ještě jednou. Nahoru, dolů, doleva, doprava. Select, run, mod select, tak tlačítka, který nechci. Tlačítko 2.
Ještě jednou, když jsem žil z téhle strany, tak jsem to měl v obráceně. Jo. Takže tlačítko 2 bude tohle. Rapid nechci, to dám někam pryč. Tlačítko 1 dám tohle. Rapid 1 dám pryč. A teď by to mělo fungovat tak přesně, tak to chci. Tak jak to, že ještě žiju? Tak jdu dál, ještě takovou zkoušku si dáme dál. Co to je? 500 něčeho asi budu. No. Musím zaseknout takhle ve výskoku. 5 korun, hele čas. Sebral jsem to. Tady bude asi boss. No jo. Co děláš? No, ty neděláš asi nic, ty se necháš jenom takhle zabíjet, tak to dělej. Au. A já tady mám ještě nějaký speciality, který asi ještě nemám. Nějaký obrany, který můžu házet. Jo, to ještě nemám, to si musím koupit až někdy dál. No, to bylo samo, sice mě trošku zranil, jo. Teď to musím přeskočit, nejdřív to vyzbírat a pak sebrat klíč, jinak bych šel hned pryč. Teď je se tenhle ten jezdec. Nejde ke mně, on se bojí. To je nějaká hadice, protože má namalovaný rty. No, body za životnost, trošku mi to dodalo. Round 2. Dejte sem prachy, potřebuju co nejvíc. 65, já jsem boháč. Hele, boty, budu moc vysoko skákat. Co to? Vlastně všichni mě zapté. Odsem, to jsi nesměl dovolit, no. Prachy dávejte, ne, body ne. Jak vysoko skáču? Ještě nějaký živější. Takhle do půlky té plošinky. Vlezu sem, koupím boty. Kolik stojí? Pade nebo 8 jde? Mám jenom zapade. Koupím. Tak, a kam skáču? Neskáču furt stejně. Co to je za blbost? Co mi to dali za blbý boty? Nebo asi chodím rychlejš teda? Jsem myslel, že je to skákání teda. Asi chodím rychlejš, no jo. Nachází čas nebo co to je zase? Chci nějakou životnost. Dejte mi víno. Au. Jasně, mě kousne do nosu a jde si pryč. Tady je nějaký štít, na ten už asi nebudu mít peníze. No tak to, tu rychlost, to jsem si zrovna kupovat nemusel. Ježišmarja, to se nedá řídit. Já myslel, že to skákání. No, na štít nemám, no. A ten teďka budu potřebovat, oni na mě budou střílet štípy určitě. Nedávají, co je tohle otazník? Dej sem prachy. Bomby anebo vítr? Jo, ten vítr si pamatuju, ten se hází u bose potom. Jo, já mám bomby. Koupím bomby. A jak to budu házet? Takhle. Jenže ono se mi to mezerníkem zároveň přepne na to. Počkat, musím zabít můru. Co mi to automaticky přepne na ten ovladač. Což je pěkně blbý. Já nechci, aby mezerníkem se mi to přepínalo na ovladač. A znova nastavovat ovládání, to se mi taky nechce. No, takže jsem úspěšně umřel, ale teď budu mít problém. S tím mezerníkem. Prčic, to je blbý. Proč zrovna mezerník dělá tohleto? A proč je to rozbitý, když to přepnu na šestku? Že by to nějak chytalo myš, nebo? Když to zapnu, mám tam šestku, tak je to zblázněný. No myš to nechytá. Proč je to zblázněný? Nový ovladač taky nic. Tak nevím, no, co to má znamenat. Já nebudu moc házet speciálky. Jsem prachy a mám holý ruce tady, až si, počkat, nevypadne tady ještě něco.
No, asi ne. Tak, tady mi zapne. Dá mi meč a zapne mi tady plošinku. Ale už vím, že si nemám kupovat boty. Tak budu trošku občas skákat. Tak životnost tam nebudu utrácet za chlast. No je to hadice, je to jasný. To čas. Tak. Bosík. Ne, to není dobrý. Tak. No, moc jistý v kramflecích si nejsem teda. Já to dělá tyhle zvuky asi, když mám málo životnosti. Tak. Je tu hej. Nabereme peníze. Jak oni padají? Oni se kutálejí a pak spadnou, lehnou si a pak už asi zmizejí. Tak. Tak, round 2. Korun. Potřebuji štít rozhodně. Ne, pojď sem. Skáču, jestli něco nevypadne náhodou. No, tady budete chodit furt nekonečně krát. Tak, boty tam jsem nepotřeboval jít, já nechci. Jo, dobrý. Ježíš Maria. Exit. Já bych si mohl koupit ty za 80. Třeba to by byly ty skákací. Ale zkusím někdy jindy. Tady to nepotřebuju životnost, tohle chci. Chci štít. A za 120 bych chtěl, ten by mě zajímalo, jak by vypadal jinak. Co by dělal. A to musím taky někdy ušetřit. Nevím teda, jak tady na začátku mám ušetřit 120. Tak, mám štít. Ráda. Můžu se sem vrátit? No. Podíváme se. No, takže já si tady nebudu kupovat nic, protože nemám to jak házet. Jako mohl bych to házet dvojitě, že dvakrát máš mezerník, abych se zase vrátil do původního módu, ale se mi úplně nechce. Teď už by měly být ty šípy, no jo. No a když já to takhle všechno vyblokuju, tak k čemu je ten druhý štít? To se asi nedozvím, protože ani nemůžu ušetřit nikdy. Ty parchanté! On mě teď chce zabít. Au. On mě zabil. 68. Teď bych na to možná měl, ale teď už se nemůžu přece vrátit do toho, ne. Dálku. Ale možná můžu. A tak to zkusím příště. A koupím si ten parchant je tady znova. Ten maximální štít. Dobrý. Tak, co bude tady? A, podzemí. Skáčeme. A hele, vyplatilo se. Netopér. Nájezdový netopér, na to musím dát bacha. Tyhle ty jsou neškodný, a ježiš, nájezdový. Pojď. O, tak není to tak strašný, dokonce mi dal životnost. Nebude to pode mnou padat, doufám. Padá to, že tohle jsou hodné plošiny, co je? Co se děje? Nájezdák. Mám maximální životnost. Dveře? Co pak tam je? Není tam boss. Je tam boss, sakra. Je. Ale štít mi pomoh. Au. Hm, tak to bude blbý. Hezky mi ubral. A už mě asi zabije. Už mě zabil. Hm.
A to je konec hry, jo, když takhle dvakrát umřu. Asi jo, tak to se asi daleko nepodíváme ten. Ale teďka si dokoupím ten maximální štít, to chci vidět. A pak si ještě koupím ty druhý boty, abych věděl, jestli to skáče vejš, nebo k čemu to je. Počkat, teď jsem neudělal základní věc, podívat se takhle na začátek. A no jo, koruna, no, nic moc, ale lepší než nic. Dejte to sem. Proč tam nemám nějakou flašku? Mi dali nějakou flašku. Musím použít potom. Asi použiju hned teď. Zkusím mezerník. Ne, nevím. Tak já mám nějakou modrou flašku a nevím k čemu. Jestli se dá vůbec nějak použít, nebo třeba je použitá automaticky, nevím. No, teda čas. Porazím tohodle. Takhle to asi nepůjde. No, tak to by to už šlo líp. Ale to, tady jsem prachy. Tak, klíč. Hadice. S nějakým šperkem, ne? Nebo co to má, to modrý? Vyšňořená hadice. Tak jdeme dál. Teď jsem zvědavý na ten štít. Šetřím jako blázen. Našel jsem ještě korunu navíc. Tady něco bylo. No, asi to moc dobře pamatuju. Víte mi to? Už si to lehalo, ta koruna. Tak tohle nechci. Nic nedá, jo. Vody. Štíty. Furt na to nemám, takže musím ještě jít tady do budoucna. Pak se vrátit. Tady jsou ty bonusy, to nechci. Do prčic, já jsem si nevzal ten čas. Už si ho ani nevemu. Aha. Tady to bude asi zlý, když nemám štít. Když ono to minule bylo zlý i se štítem. Mrtvej, prachy, 100. Kolik to stálo? 120, jo? Já na to neušetřím. No já na to fakt neušetřím. Ne, já jdu radši pryč. No takže štít asi neuvidíme, sakra. Kde tady mám vzít 120 na štít? Nájezdák. No takže boty vyzkouším, no, ale tam budou nějaký skrytý chodby, nebo skrytý nějaký místa, kde dostanu prachy, abych si to mohl koupit, asi si myslím. Jinak by to nešlo. Ale já to asi neobjevím. Sejmuli mě, že mám druhý život. Teď bych zrovna dostal srdíčko už. Což půjdu dál. Kašlu se na to. Tak jsem se na to vykašlal. A jdu normálně dál. Dobrý, už se vykašlal na bose. Ježiš, přeskakování, no. Tady si pamatuju, že tady se ty boty hodí. Hele, tak tohle budou skákací boty. On to někam vede. Životnost, aha. To je slepý. Se podívám jenom, co to, jak to tam vypadá. Mě to hned vykoplo, ani se mě to neptalo, jestli to chci nebo ne. Pořádnej meč bych chtěl dodat kraťonky, tím nikam nedošáhnu. Takže boty. Tady jsou skákací boty. Není úplně stejná nabídka. Ale teď si je musím koupit. To vím, že když jsem si jednou nekoupil, tak se to nedalo pořádně proskákat, nebo vůbec. Ježišmarja, to nejsou skákací. To jsou zase rychlí. Ježiši. A možná jsou i skákací. No to nevím, jak se tam mám trefit. No dobrý, no. Tak to není dobrý. To je strašný. To je na škodu.
Skáče to, vejš? Řekl, že ne. No co s tímhletím? Abych potřeboval tady nějaký střílení. No, jasný, no, ne po mně. Když jsem žil, když jsem byl na suchu, ono mě to oddělalo na suchu. No tak teď už boty zkoušet nemusím, tady si jdu pro korunu. Potřebuji prachy na ten štít, nebo ono možná se dá koupit někde až dál taky. Jako tady byly ty boty. Takže možná se nedají koupit ani tady, se na ně nedá ušetřit. Tady zabije. Asi vemu. Možná ta flaška je další život. Dál jít teďka nemůžu. Nebo můžu vynechat i tohohle bose. A když ho vynechám, tak on mi nedá ty prachy, ale zase na druhou stranu. Ale nedá mi taky klíč, takže se nemůžu. Ale tam toho jsem normálně vynechal. Je zajímavý. Zabiju. Teď už se mi to nepovede. Mě taky ne. Už se mi přestalo dařit. Dobrý. Nebo něm. Myslím, že na automatu nebo někde byl problém, anebo jsem to jenom neuměl, přeskočit ten klíč v prostředku. Že člověk často vybral jenom ty prachy na jedné straně. Uvidíme, až když umřu, jestli mi zmizí ta modrá flaška. No, já se nedostanu do třetího. Nebo jsem se dostal, tam to už byl třetí. To asi nebyl. Když bylo to po bossovi, kterýho jsem vynechal. Já si tady koupím normální štít teda. Budu to hrát asi tak, jak oni chtějí. Taky si pamatuju, že když jsem to hrál potom, že jsem se dostal někam dál, ale to nebylo na PC Engine. Takže jsem potom někde sehnal ten delší meč. Ten lepší štít by možná mě neodsouval, ono mě to vždycky takhle odsune o kousek. Možná mohla být jeho funkce. Ty prase jedno, nebo co seš záč? Musím na tebe víc takticky. Co jsem to dostal? Nějakou pěsťovku? Mám nějakou pěsťovku, ale nevím, co to je. Najížděč. Dobrý. Další najížděč, ale už to nemám, tu pěstěvku. Tak to jsem měl asi nějaký silnější útok jenom na čas. Ježiš, tady mě to vždycky jak vyděsí. Zastaví mě to a teď se tady musím znova rozjíždět. No, to málem jsem zahučel dolů. Takže já sem nejdu. Z toho bose bojím. Normálně dál. Co bych měl prachy a všechno, ale neměl bych život. No a tady nevím, jestli to přežiju, protože to rozjíždění to je šílený. Ježiši maria, ještě takhle blbě. No tak aspoň uvidíme, protože tady zaručeně umřu, jestli ta modrá flaška zmizí. Já bych tam mohl bez těch bot, ale to bude horší. No i když vlastně tady to možná horší nebude. Tady v té verzi té hry. Možná bude. A ještě žiju? Co je?
No jo, zmizela flaška. Mám nový život. Takže opravdu to je tím. To jsem přesně čekal, když už jsem skákal a viděl jsem, že on tam vylez, že to takhle dopadne. Já to se tady za to nedostanu normálně. Teď jsem se lek, že tam vyleze, on tam nevylez. Zabiju ho. Vemu si to. Vemu si jenom ty pomalejší boty, protože ty jsou míň hrozný. Ani nevím, jestli jsem měl na ty silný, na ty rychlý. Kdyby to nebylo rozjížděcí, tak ještě bych to chápal. A tohle vlastně na začátku mě to vůbec nerozjede a pak to nemůžu ubrzdit. Když už mě musí zranit, tak aspoň během útoku. Tady se rozjedu. Tak. Jsem dál. Tady na to by se možná dalo skočit, na ten obláček. Ale radši to riskovat nebudu, jinak bych musel celou tu cestu znova. Jo, někde jsem. Prase. Vystřel? Proč? Tak dělej to, co máš dělat. Vystřelit a jít ke mně. Tak, vystřel a jdi ke mně. Ne, on si dělá, co chce, tenhle blbec. Už jsem někde byl, už jsem byl asi ve... No, tam by mě dodělal. Tam bude nějaký boss a ten by mě dodělal. Tak aspoň tam se dostat. Když už nic. Tady si vemu korunu. 3 koruny, on je to náhodný. Tady si vemu pytel peněz. Tady si vemu další život. Meč a kostku. Tak je otázka, jestli když jsem to hrál na automatech, jestli jsem se náhodou furt nepřipojoval. To mám takový pocit, že asi jo. Takže bych se dostal někam daleko, to si poctivě, to si teda nějak nespomínám. Mrtvej. Možná je blbost, že nezabijím toho bosse. Mám ho zkusit zabít. Asi to zkusím. Nic. Se nic. Taky nic. No, já ho prostě netrefím tentokrát. To byly všechno náhody, co jsem mu zabil. Počkat dvakrát za sebou a pak on to udělá nějak jinak, že mě trefí vždycky. No. Jsem ho chtěl nachytat a nevyšlo mi to. Ovládání je divný. Mám plno, tak mě můžeš klidně přejet. Možná sekám málo. Možná to moc časuju, že přesně chci seknout, když je potřeba. Prostě mám sekat jako blázen. Koruny, 3 koruny, 1 koruna, má životnost, protože jsem umřel, štít si koupím. Já radši zabiju, než abych mu utíkal, no to už tam nechám. No tady jsou ty bonusy, no tak jako... Na toho bosse by to možná bylo dobrý. Dobře, já si koupím tohle. Už mám stejně život v tahu, tak aspoň zkusím to hodit na bosse. Budu se snažit to házet 2 klikem. Tady je to zatím všechno v pohodě. Jenom ty bosové mi dělají problémy.
potom to přeskakování kvůli těm botám. Tady mě to vyděsí, už jsem na to zvyklý. Tak. Je to pejřisko. Tak, teďka házím speciálky. Myslím, že to hodí nahoru. Už to nemám. Já jsem ho zabil. Je, mečisko lepší. No, nevypadá, že by bylo delší teda. Možná je účinnější, ale... Já si pamatuju, že jsem měl takový velký meč. Dlouhej. Pět korun. Teď začnou ty problémy. Já nemám ani na boty, jak na to koukám. Tak to budou ještě větší problémy než normálně. Já zkusím tady někde vydělat. Ale tolik asi nevydělám. Že bych tady něco vyskákal někde. To tady nevyskáču, takže jsem doskákal. Kolik mám? 47. Furt málo. No, sem už to nedoskočím. Já ani nevím, jestli to vůbec jde bez těch bot. Trošku si začínám myslet, že to nejde. Nedáte mi slevu, když už jsem tady za 47. Nedá. Tenhle ten mi zase nedá prachy, protože už jsem ho jednou zabil. Můžu to ještě se pokusit jednou. Já myslím, že se moc nepokusím. Hezky, ono to jde. Jsem nečekal. Jo, to jde docela blízko. Takže já žiju, jsem sice skoro na pokraji smrti, protože mám málo. Tohle prase nemám rád. Hezky, na dvě rány mrtvý, co to je? Pěsťovka? Já jdu pryč, já nechci žádnýho bose. Ježíš, potřebuji klíč. Tak jsem aspoň umřu u bose, no. Uf, zdrhnul jsem rychle. Dobrý, no. Jsem zvědavý, jak tohle to mám přežít. Asi nemám. To bude ono. A už bylo skoro určitě po něm, když jsem měl ten silný meč. No. Že jsem se takhle zkazil na začátku. A to vidím ještě nadějně, tady za toho se dostanu. Dejte sem korunu nebo tři? Dvě. Pytel peněz. 11. Dneska je to nějaký slabý. Minule jsem měl 3 a 13. A nestihnu nikdy na poprvý tady sem vyskočit. No, tak tohle to už je jednoduchý. Pokud mě nepřejede hadice. No a teď se ukáže, potřebuji sejmout bose nějak jako... inteligentně. Což bude problém? Je úplně jednoduchý, ne? Já něco tady vymýšlím zase. Zabije, to je jasný, jo. Uf. Sakra, peníz projel na druhou stranu. A kdy bych se potřeboval trošku vyléčit, a ne, aby mě zajel tady hadičák. Hadičák mě nechal bejt. Dostal jsem, co to je pět? Pět korun jsem dostal? Nebo co to tam bylo za pětku? Nějaký život, no, do půlky, dobrý, ale ještě mám druhý život. Odvážný skok tohleto.
Tady si koupím normální štít. Tak. Tohle nechci. I když já jsem zabil toho bose, možná díky tomu taky, já kašlu na to. Akorát mě to bude rozptylovat, kdybych si koupil nějaký speciálky. Musím soustředit tady na prase, no samozřejmě blbě všechno. Když jsem blízko, tak on jde ke mně. 13 korun mi dal. Potřebuji srdíčka. No to, jo, dobrý. To bylo těsný teda. Už jsem ani nevěřil. Tak, vyděšení bude teď. Další srdce, dobře, vyvíjí se to dobře. A teďka k tomu bossovi, tam dostanu ten silný meč, to je asi dobrý na toho dalšího bossa, takže já se musím, no. I když nemusím. Tak budu mít taktiku jenom prostě čekat. No. A nevím, jestli se to vyplatilo, každopádně jsem to přežil. Prachy mi nedal žádný, ale aspoň ten meč. Takže zase nazbírat nějaký životnosti bych potřeboval. Což už se asi nestane. Víte mi něco. Už tady nic není. Tak, tak mám 81. A když to jde bez bod, co kdybych si radši vzal tady životnost? Asi udělám. Co to? Uf, jsem myslel, že mi to sebere životnost. Takový děšení. No, mi skočí na hlavu, vlastně. Máte tady něco levného? Zapadá, já nevím, jestli to mám brát. Asi to vemu. Doufám, že to nebude moje smrt díky tomu. Mně přijde, že je bezpečnější chodit bez bot. Já tam neskočím teď k němu. To jsem asi neměl si brát. Jo, nějakým zázrakem jsem to úplně divně přeskočil. Ale zase tohle bude lehčí. Tak. A ten obláček bych to ještě chtěl zkusit někdy. Až to nebude důležitý. Teďka jedu na rekord. Nečekal, co o prasáku. A dvě rány asi štuhej, protože mám nabroušený meč. No a teďka tady předpokládám, že ztratím ten život, ale... No tady asi ztratím všechny životy, jak na to koukám. Nevypadá, že je těžkej. Mrtvej. No, to jsem přesně nechtěl, sebrat jsem ten klíč, ale dobře, hlavně, že žiju. A kolo třetí, že jo? Je to tady. A, sakra, jdu na druhou stranu. Co to je za změny tohleto? Já mám furt ty rychlý boty, na to nejsem zvyklý. Jaký bohinky, co to je? Jo, 1000! 1000 bodů asi. To je úplně obrácený chodit na druhou stranu. Bodáky, to se mi nelíbí. Dobře. Tady bych si mohl někde něco vyskákat určitě, ale si můžu doplnit životnost. Potřebuju, mám dost. Je to tady nějaký podezřele prázdný. On tam nějaký nový nepřítel. Co je tohle, kam to vede? Nějaký lepkoun. Kostlivec. Pěstovka. Tady bude určitě boss, já tam nechci. Tak tam jdu. Nákup.
Bohýnky nebo otazník? Koupím si otazník. Dokud ještě žiju. Na nějaký tři blesky. Jsem chtěl tři životy. Takže já tady nějak vyskáču. Tady skákal kostroun. Tady neskáče. Tak rychle pryč, dokud tady není. Jele, nějaký čas. Péru. No, já jsem to chtěl sestřelit. Samozřejmě nejde, co je. Něco jsem říkal. Jezdící pásy. Aha, musím přeskákat. Wow. No teďka už jdu konečně správným směrem. Hodinky. Ruka mi zmizela. Já jsem zabil to prase na jednu ránu, když jsem měl tu ruku. Hezky jsem musel jim... A sakra, tohle nevypadá dobře, ty dveře. Z nich se asi už nevrátím. Jež, nějaký velký ne. Au. Co to zkouší? No takhle tohle si měl dělat celou dobu. Proč jsi mi skákal na hlavu, ty tupče? Ježíš, to byl nějaký bonusový. On mi dal jenom prachy. Ne, nebyl. To jsem musel zabít, jo. Jo, to nikam jinam nevedlo vlastně, no. Tudy jsem prošel. Hele, já mám o život víc. No, o srdíčko teda. Je, to mi připomíná moji oblíbenou hru. Wonder Boy in Monsterland. Co to jmenuje ještě nějak jinak? Tohle grafika. Co to je? Nějaký králík ve vodě. Já tím nikam nedošáhnu, to je strašný meč tohleto. No, konečně. Může toho nespadne pode mnou. Protože tady dělat nějaký rychlý akce, to nevím. Ale on se tam objevil znova ten králík. To tohle je dobrý teda. Uf. Zabiju králíka. Mě ubilo srdce, protože došel čas. Jeden. Tak to na zabíjení králíku asi kašlu. Co zase tohle? Bublina mě zabíjí. Nějaký tvrdý, co to je? Firebally. Kam se poděly ty blesky, co jsem měl? Ne, dvojkrálíci. Já tam nevyskočím. Jsem zpátky. Ne, nech mě. To asi už nepřežiju. A hodím aspoň ten fireball, ať to vidím. Já ho ani nehodím, nevím proč. Jako dařilo se mi a už se mi nedaří. Tak, že teď se tam hnedka nenarodí ten další. O, ještě jsem se dostal o kousek dál. Co je tohle? Už to není. Srdce. O, žiju. Je, brnění. Mám prachy nějakýho. Malý brnění, velký brnění. Kde na to mám brát? 150. Za šede, koupím. Je to brnění, aspoň. Co to je za cukínku? Tomu říkají brnění. No, vlastně se mi objeví na hlavě. A jdu sem. Nemáte tady za 20 něco? Ne, za 40, no. Co to je za turbomyši? To nechci. Tady si chci ho nemám rychle něco koupit. Jo. Víno, dejte sem víno. Ještě pivo. Pivo si ještě koupím. Tamhle je štít, no. Nemám prachy. Tak nějaký životy mi to dalo. Rychle pryč, než se tady objeví nový ty turbomyši. Aha. Tak takhle ne. Co to je? Hrozný. Prčic. Ta myš tam běhá ve vodě. To musím vzít takhle, takhle. Zabít ho. Žiju, co to je, nevím. Něco jsem dostal. Takový plášť. A za chvíli budu mrtvý. Já jsem nesmrtelný asi. Vlezu sem, aspoň uvidíme bose, než umřu. No, ty bosové vypadají nějak furt podobně všichni.
jsem ho trefil do nohy přece. No to vypadá docela jednoduše. Au. No. Se ani nezapíšu nic, no. Ale mám tady high score. 56 590. No, myslím, že kdybych to zkoušel ještě dál, takže bych se dostal tady za toho bossa. Tenhle vypadal docela jednoduše. I když zase tam ty ostatní, když mi nevídou, tak se sem ani nedostanu. Takže ještě o jeden kousek dál bych se dostal. Ale tady ke konci už to bylo blbý, že tam lítali ty nepřátelé strašně rychle. Takže, ale jinak, tahle hra se mi líbí, tuhle verzi jsem nehrál nikdy pořádně, jestli vůbec nikdy. Ale jsou lepší tyhle ty verze teda. Tahle ta je dost těžká. A je to takový právě s těma botama. Já jsem měl zafixováno, že ty boty jsou vysoký skákání. Dost možná, že i jsou. Ale tady jsou zároveň i rychlejší chůze. A taková neovladatelná. Takže je to potom docela, řekl bych, že i těžší. Sice jako do dálky skočím pohodlnějiš, to jo, ale když potřebuji skočit třeba tam k té příšeře na začátku, po té, co si ty boty koupím, tak to se snad ani nedá. Jenom jednou se mi to povedlo nějak náhodou, protože to rozjíždění je hrozný. No. Grafika se mi líbí, to je super. To, že mám jenom jeden život a vlastně ze začátku dva, vlastně dá mi to tu flašku, takže mám vlastně jako druhý život. Což je docela dost málo, no, ale i tak jsem se za krátkou chvíli, 46 minut, jsem se dostal do čtvrtýho, že jo, asi. To zase není tak špatný, nevím, kolik je tam teda levelů. A přijde mi, že spousta těch dveří, co si tam můžu nakupovat, je tam zbytečných, protože tam na začátku třeba minu asi troje dveře a vůbec nic si v nich nekupuju. Protože mě nikdo nezraní, že jo, tam na začátku, když už to umím. No a potom, nevím teda, jestli ten lepší štít si mám koupit až někde později, protože dřív na něj asi nevydělám. Takže jako je to možný, ale musím s těma penězma šetřit, a když si tam můžu kupovat ještě ty bonusy, které já jsem si nekupoval, protože kvůli ovládání jsem to tady nemohl používat. A nevím, jestli by mi to nějak extra pomohlo. Tak jestli potom na to vůbec člověk má. Protože když takhle za něco utrácí, já jsem na to neměl pořádně ani když jsem neutrácel. No a ty bossové přijdou mi jako graficky tak jako nezajímavý. Ale většinou jsou, no, tak jako napůl. Některý jsou dost nebezpečný, mi přišli, a některý byli zase lehký. Občas se stalo, že jeden mi skáče na hlavu a potom jenom ke mně chodí a nechá se ode mě zabít. Tak to bylo úplně jednoduchý potom. A tady ten poslední vypadal zase docela jednoduše. Ale díky tomu takovému zvláštnímu ovládání i ten první boss mi dá zabrat. Protože to ovládání je takový, no, rozjížděcí, no. Takový divný, no. Nemoc akční, takový, takže musím všechno přesně načasovat. No. Ale asi se tady vyplácí rychle mačkat, nejenom jednu, jak jsem to ze začátku celou dobu hrál, že on nemůže sekat moc rychle za sebou, takže já když rychle mačkám, tak on seká jako sek, sek, sek. A já jsem vždycky, a mezi tím nemůže seknout. Takže já jsem si to vždycky chtěl načasovat, abych seknul v ten okamžik, kdy opravdu chci seknout a někoho trefit. Ale to asi není dobrá strategie, protože když jsem začal sekat rychlejš, i když to seká pomalu, tak pořád to seká dost rychle na to, aby to udělalo dost škody. I když to nemám vyměřený, načasovaný. Takže asi je lepší v nouzi sekat, co nejvíc to jde. A zajímavé je, že od půlky té hry, kam jsem se dostal, se chodilo doleva. Vlastně jako zpátky, to moc her nemá většinou, když se chodí na jednu stranu, tak se prostě chodí na jednu stranu a hotovo. Vzpomínám si teďka akorát na toho Pac-Land, se to jmenuje, myslím. S tím Pac-Manem, jak se jde doprava. A pak jeden level je tam úplně celý obrácený, že se jde zase zpátky celý level. Ale jinak většinou se chodí jedním směrem, jenom. Ale je to úplně nezvyk, takový, když jdu normálně doprava, tak je to takový normální. Ale když najednou jdu doleva, tak vlastně je to úplně to samý. Ale je to hrozný nezvyk. Je to úplně divný. A potom mě tam trošku vadili ty králíci, co skákali z té vody. Nebo to byly asi nějaký ryby, ono to vypadalo to jak králík.
že když jsem je zabil a chvíli jsem tam čekal, tak oni se tam objevili znova. To dělají ty teda i normální nepřátelé, ale u těch to zase tolik nevadí, pokud se mi zrovna neobjeví nad hlavou, což se mi taky stávalo. To se mi moc nelíbilo. Ono sice chvíli trvá, než oni se objeví, že se tam objeví ten obláček a pak teprve se objeví, takže mám čas utíct. Jenže jak je to rozjížděcí, jak na to nestihnu ani zareagovat, tak sice jako vidím, že se mi objevuje nad hlavou, ale nic s tím nedokážu pořádně udělat. A je to udělané tak, že já když ho zabiju poprvé, tak on mi dá třeba tu korunu, co mi dává vždycky. Když se tam objeví po druhý, tak mi dá body a po třetí a dál už mi nedává vůbec nic. Což je ale zase na druhou stranu dobrý, že aspoň s tím počítali, že většinou zase to bývá tak, že poprvé ho zabiju, něco mi dá a v ostatní zabíjení už mi nedá nic. Tak tady aspoň to druhý mi dá ještě body. No. A potom jsou tam skrytý místa, kde se dají najít nebo vyskočit různý bonusy, třeba nějaký peníze. A jsou náhodný, takže i tam na začátku, když jdu zpátky a vyskočím, tak můžu dostat jednu nebo tři koruny nebo ještě nějaký jiný určitě hodnoty. Stejně tak s tím pytlem peněz, tam jsem dostal třeba za ten pytel peněz 11, příště jsem dostal 13, takže je to takový náhodný. Nevím, jestli to úplně má na něco vliv potom, protože ty ceny jsou nějak jako dost odstupňovaný. Jako možná na to, když si kupuju normální životnost, jako je to pivo nebo to víno, tak to je levný, tak tam tenhle ten rozdíl může udělat nějakou změnu, ale že by to nějak extra něco ovlivnilo, to asi ne, ale trošku je to variabilní. No. No takže za mě tahle verze bych řekl, že je taková průměrná. Takže bych tomu dal hodnocení průměrný. Hezká grafika, ta hratelnost. Hlavně zase kvůli tomu ovládání to je častý problém. A neřekl bych, že to je jako úplně nějak špatně udělaný ovládání. Jenom se mi to blbě ovládá. Díky tomu, že se to takhle rozjíždí divně. A tam v té jedné části, v tom druhém levelu, nebo kde to bylo, jak si musím koupit ty boty, nebo nemusím, jak jsem zjistil, že nemusím, ale měl bych si je koupit, abych to mohl přeskákat, tak tam opravdu se musí, když si je nekoupím, skočit úplně z posledního pixelu té plošinky ve správný čas, když ta druhá je dole, abych tam doletěl a pak se tam dostal. A to je zase těžký, ale s těma botama je to taky těžký zase jinde. Jo. S botama to přeskočím dobře, ale zase všechno ostatní těžší. A nebo samozřejmě si to musí člověk naučit a pak je to asi lehký všude. No. I když to rozjíždění s tím mám problém často snad u všeho. A ještě jedna věc mě tam trošku vadila a to bylo to padání do vody nebo do lávy, že když někam spadnu do vody nebo do lávy, tak musím potom tou lávou nebo vodou proskákat zase zpátky dost daleko, třeba přes celou obrazovku nebo ještě dál, tam vylíst. A teprve mě to přestane zabíjet, což je logický, když jsem v tom, ale mohlo by mě to, já nevím, nějak vykopnout zpátky, odkud jsem spad třeba, nebo něco takového, protože když tam spadnu, tak už mě to dost jako zraní a dost mi to tu hru zkazí vlastně. Nebo mě to úplně zabije, že? Protože mě to několikrát sejme, dokud z toho nevylezu. A když tam spadnu někdy, když už jsem na pokraji smrti, i když bych normálně ještě došel třeba do konce levelu, tak díky tomu, že mě to tam několikrát zabije a nedá se s tím nic dělat, nějak rychlejš z toho vylíst, tak je to potom konečná, no. Což je škoda. No a ty rychlí nepřátelé na konci tam ty byly úplně divný. Tam lítali jako blázni a ještě právě díky tomu, že se tam znova objevujou, i když je zabiju, tak to je úplně šílený. Takže tam se odsaď jsem chtěl radši rychle utíct. No. Takže za mě takhle. Fajn hra. A já to můžu ukončit a vylosuju hru na příště. Respektive nejdřív vylosuju platformu. Což máme tady, odjedu. A kde, jak se to jmenovalo? Bikuriman, tohle. Tak vezmu, nebo odečtu posílení platform nejdřív. Pak si je vemu a vylosuju novou. Takže příště to bude z čeho hra?
No samozřejmě Ness, to bych se divil, ten je tam, tam je všude už jenom samej Ness. Takže něco znesu. To máme tady. Tak a co pak to bude? Sakra, to je nějaký dlouhý. Samý Terminátoři. Pest Terminátor, The Western Exterminátor. Co to je? Tak to teda netuším. Western. Nějaký divoký západ zase. Ale to se mi nějak nezdá. To je nějaký divný název na divoký západ. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získáte tady ikonku pod kameru s nějakou schopností a přezdívkou vaší. Zároveň si můžete zvolit platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahrou bez losování. A příště to bude na NESu PES Terminator THE neboli THE Western Exterminator. PES Terminator. Nějaký ukončovatel psů nebo co. Já si pamatuju, že když jsem objevil emulátor hracích automatů. Myslím, že to bylo. Tak jsem hledal nějaký hry s Terminátorem. A našel jsem tam nějaký, myslím, že to bylo Exterminátor. A to asi nebylo. Nebo bylo? No prostě něco s nějaký Terminátor. Jenže to bohužel vůbec nebylo o Terminátorovi, ale o tom, že se tam hůbili sprejem nějaký hmyzy. Se tam nějak tomu říká, že exterminátor nebo něco, nějaký terminátor taky. A to jsou ty hubiči hmyzu. No, takže to bylo úplně něco jiného, no, tak to mě zklamalo. No. Tak doufám, že tady nebudu hubit nějaký hmyz na divokém západě. Psi doufám taky ne, teda. No i když jako proč ne. No uvidíme.